Čus, já jsem další videjka a dneska tady je další videjko z Minecraftu a dneska tady máme další pokračování z Monsters of the Deep mapy, která v podstatě, já nevím jaký měla velký úspěch u vás, ale mně se hrozně líbila, tak rovnou natáčím druhý díl, takže asi tak, moc se na ní těším, protože dneska budeme zabíjet nějakého dalšího obřího bose, tentokrát to bude asi evidentně krab, nějaký velký obří. Protože čuště to prostě máme tady takhle úkol, že máme teda zabít nějakou příšeru, která má klepeto. Předpokládám, že to bude nějaký krab. Takže se na to docela dost zvědavej, jak to dopadne, protože my si dneska hned na začátek půjdeme zkusit odemknout teda novej tej suit. I když předpokládám, že si ho asi hned teď neodemknem, protože musíme mít na to určitý počet těch coinů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest coinů by si myslím, že bychom měli mít na tenhle ten suit, ale mám jenom dva. Takže schválně. Jo. Víte to sami, jak se to naplnilo, tohle je pecka, další, ok, takže raz, dva, tři, čtyři, pět, takže potřebuji jich pět, takže ještě tři bych měl mít, abych se mohl dostat dál, ale bohužel tolik jich nemáme, takže nevadí, tady máme teda našeho krásného kamaráda, tady máme ještě Sašu, já teď nevím, jak on se jmenuje, ten cápek, schválně, jak se jmenuje, Alan se jmenuje, ok. A Saša tady furt něco vykládá, už je to docela triggeruje. Nějak v pohodě lidi, dneska to bude hodně zajímavý, myslím si, že bychom si potom teda ten novej suit mohli odemknout, ale až jako v průběhu, protože až budeme mít právě dostatek těch těch coinů na to, což bude asi potom novým bossovi, ještě uvidíme. Koukám, že tady máme teda dva, OK, tak ne dva, máme tady tři takovýhle containment unity, takže takovýhle kontejnery, kde ve kterých v podstatě vidíte, co máme jako zabít. Takže máme tady teda shipwreck sharka, což je tady ten žralok, kterýho jsme teda tady jakož nějak odchytli. A pak tady teda budeme mít nějakýho big claw kraba. Wow, takže opravdu koho kraba budeme chytat. A pak tady bude ještě sea dragon. To už je jak se Subnautiky, ty kráso. Se začínám bát, jo. Co to sakra jako ještě bude. No máme se rozhodně na co těšit. Já si jdu tady obnovit můj suit. Díky. Máme úplně novej. A zároveň si vezmu ještě jeden trident, protože nikdy nevíte, třeba se mi ještě zničí, hej. Prostě musím si ho vzít sebou. No a lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude na 100% prostě 800 lajků, tak bude to pecka. Uvidím, že se vám tato mapa opravdu líbí a mně se opravdu strašně líbí a byl bych moc rád, kdyby těch 800 lajků tady bylo, takže to bude vážně super. Tady se nám teda díky tomu generátoru odemknul Combat Wing, což nám teda minule říkali, že bychom si teda mohli prý snad odemknout nebo vylepšit ten náš trident. Combat Arena, tady dokonce máme i arénu, jo. Spawn Wave. Ty krása, jak to tam prostě řve, ne? Ježíš Maria. Podělaný žralok, ty kraso, fakt jako hrozný, on je tamhle. What the fuck, něco tam povídaj si. Ok, hlavičky, tady si ale můžeme vylepšit ten trident. Ukaž, impaling, loyalty, your trident's damage against sea creatures is increased, your trident will return to your throne. Tady nevím, jak můžete házet. Jak můžete házet trident? Možná kvéčkem, předpokládám, nevím. Tady si můžete prostě nastavit ty tridenty, no tady ty trojuzubce. Your trident will summon lightning, wow, ok, že můžete dávat ty blesky. Will propel you through water when thrown. To je ten riptide, co my máme teďko, ne? Válečné lano. Jo, to je ono. OK. Můžeme si teda nastavit jiný různý nějaký teda ty tridenty. Možná bychom teoreticky mohli. Co takhle, že ten váleční lano to tady teda máme hotový. To si tam teda nechám. Tady tohoto bychom si teda teoreticky taky mohli vzít jedno. To si taky vezmem jedno a ještě si vezmem. What the fuck? Tady máme nějakou knížku. Hi, stand here just to let you know that I've borrowed all the channeling. Wow, nějaký cápek si prej vypůjčil všechny tyhle ty knížky, takže úžasný, přišli jsme teda o jeden trident. Ale tak nevadí, hele, já si tady vezmu další dva, oenchantujeme si to, jo. Takhle sem dáme tohoto, dáme sem trojzubec 2 a ještě sem dáme ten třetí, trojzubec 3.
Paráda, máme teda 3 trojzubce, každý s něčím jiným, takže to bude fakt zábava, protože, hej, máme se rozhodně na co těšit, takže jo, teď potom máme ještě nějaký Ecology Wing a Relaxation and Development, to bude taky docela jako zajímavý, tak jo, jdeme do vody a jdeme na to, tak, máme tady teda první část, tu jsme teda udělali, tam se nám teda vodemko taky, ne, nevodemko se to ještě, furt ne. To je docela zajímavý. Teď dáme teda druhou část, a to konkrétně teda to, že budeme teda zabíjet toho kraba. Na to se docela těším, ty kráso. Fakt se máme rozhodně co těšit, hlačky, boomerang. What? Jak se nám to vrátí? Takže my můžeme takhle házet to kopí. No tak to je topka. To je fakt topka. Wow! To ani nevím, že vůbec v Minecraftu takhle je. To možná spíš asi udělali, hej. To ani nevím vůbec takhle. OK, hele, jdeme dál. Tam vidím čestku, takže si jdeme rovnou sebrat. Šup, šup, šup. Díky moc, mám teda další coin. Ještě potřebujeme najít dva. Potřebujeme najít dva coiny, aby jsme to teda sebrali a no, bude to zábava. A nebo víte co? Ještě mi tak napadlo, když máme ten začátek videjka. Co tak, kdybych já se šel ještě rychle kouknout na tu mapu? Na ten začátek právě tam, kde jsme měli jako mít v minulém díle právě ten poklad. Já se tam jdu rychle kouknout, jo. Hele, jednu čestku jsem našel, takže paráda. Díky moc, takže máme teda další coin, ale ten poklad, který mi tady teda píšou, tak teda ten moc jakože najít nemůžu. Nej to tady to. Shipwreck treasure map. Vypadá to, že by to teda mohlo být asi ono. Takže sem rychle zaplujem a prosím řekněte mi, že tady je tady něco. Čestka tady je. Paráda. Takže jsme to asi získali, předpokládám. Doufám v to teda aspoň. Doufám, že jsem tady prostě nic nenechal. A v tom případě jsem se ještě rychle vrátil sem, aby jsme si teda zkusili odemknout ten novej oblek, ať už jsme teda nějak jakože silnější, jo? Hele, odemkni to. A ještě pojď. A ještě poslední. Je to tam! Armor unlock, je to tam, takže dej mi to na sebe. Jaký to je armor? Kroužkové nohavice, takže to je chain armor, ok. Thermal Sea Flipper, TSF for short. Takže, ok, Thermal Sea Flipper, což značí teda to, že by to teda mělo být odolný vůči teplu. Je teda možný, že teda třeba i ten krab tam bude mít kolem sebe nějaký lávový jezírka a že třeba i tak to potřebujeme, tohleto, tenhle armor, je to možný, já osobně vůbec nevím. Takže jdeme to rychle zjistit, jo, já v tom teďkom tady jdu plavat a už to nebudu teda zdržovat, hrozně se těším, jak ten krab bude vypadat, protože bude to zase úplně totálně něco jinýho, ty kráso. No to je po mně, ty kráso, hej, vypadni. To jsem si říkal, proč to furt za mnou plave, ty kráso. Tam ty krabové? Lidi? Ty krabové tady? To je top. Ty jsou top! Ježiši. No, tohoto bude zábava. Proč tady sakra mají vajíčka? Udělá to něco, když to... OK, vyleze z toho jeden krabík. A vajíčko si vzít nemůžu a koukám, že tady těch vajíček je docela dost. Schválně, zkusím zničit tady tohoto vajíčko, co z toho vyplave. OK. Takovýhle humus z toho vylezl. Já si ze mě srandu, že po mně opravdu půjdou ještě ty medúzy furt. Já jako nechci, nemám potřebu jako tady plavat s medúzama, to fakt jako nechci, hej. A poplaveme dál. Uvidíme co a jak, já prostě potřebuji ještě nějakou tu čestku, hej. Prosím. Dejte mi další čestku. Vůbec jste jako, že nemůžu vidět, nebo ne, že nemůžu vidět, nevidím tady žádnou čestku, nic. Nějaký bonus. Nic tady nějak není, hej. Je to celkem štve. Nebudeme mít další armor upgrade. Něco tady? O, je tady čestka, paráda. Díky moc. Dobrých 5 coinů bychom si měli nabrat tady, podle mě, aby jsme to mohli získat, ten armor.
Bude pro mě ale problém, si myslím. No, uvidíme. Plaveme dál. Proč mi přijde, že to celý míří tady do tohohle místa? Kdo sakra po mě zase tady útočí? Nějaký krabík vážně? Tak pojď. Nice. Krásně jsem ho dostal. Podle mě to míří sem. Hello. Me again, Alan. You know, Columbus. Anyway, our hot-o-cold-o-meter is saying that you're really quite hot. So you must be about to enter the monster's lair. This monster leaves large dents in the wall. So it probably has something like a large hammer and has incredible strength. I'd advise you to keep your distance and use ranged attacks. Perhaps a loyalty enchanted trident. Have you tried upgrading your armor? Best of luck. Over. Jo. Právě jak jste mohli teďko slyšet, tak prej jakože doufáš, že jsme si upgradeovali armor. Ano, opravdu ho evidentně potřebujem. Takže paráda, že jsem se ho teda upgradenul. Teď se musíme dostat sem. A zároveň říkal, že teda evidentně máme používat teda útoky na dálku. Že je hrozně silný na blízko, takže budeme používat tadyhle ten boomerang, to je ten trojzubec novej. A jsem na to hodně zvědavý, ty kráso. Jo, ale nevím teďko, jak se mám dostat sakra vejš, jo, to by mě docela taky zajímalo. Protože, no, tady jakože nemám vůbec kudy jako jít, jo. Čušte na to, tady akorát maximálně můžu jít sem a nikam jinam, tak já to vidím tak, že asi půjdeme sem. Tady vypleveme nahoru. A ještě vejš můžem. Tak vyplav ještě vejš. Vyplav, dělej, šup, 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 paráda. A tamhle vyskočíme, nice. Tady se můžeme takhle krásně dostat. Musím říct, že tady tohoto přeskakování, takhle tímhle tím tridentem, to je fakt parádička. Tohoto vidím jako poprvé. Takhle v nějaký mapě něco takovýhleho. Docela dobrý takový v fózovkách parkour, když to tak si vezmete, jo. Hele, trojzubec číslo 3. Tady máme kraba. Mě už každý vajíčka prostě nemůžete si sbírat. To je fakt škoda. Toho fakt lituju. Si vemte, že byste si s těma vajíčkama mohli potom udělat, že by to byla fakt sranda, že byste si je třeba mohli někam dát. Hej, já jsem kripl, já už jsem se po druhý skočil dolů. Jdeme dál. Jejda. Ještě mi tak napadlo, jestli náhodou tady třeba dole nebude nějaká čestka. Že by si ji náhodou potom třeba mohl sebrat a zase budu muset jít zpátky, nebo já nevím, jak to ještě bude vypadat, ale uvidíme. Takže hele, sem, paráda, už je takový trošku jednodušší, teďko sem se dostaneme a půjdeme rychle dál. Nevidím, zdím teda žádnou česku, což je celkem docela špatný. Ok, tak použijeme tohle, aby jsme se někam dostali. Yes, dobrý, jsme dál. Česka žádná, což je teda škoda. Halo? Co se děje? Počkej, to je von? Proč to vypadá, že to je von? To je von? OK. Takže počkej, utíkej. Dobrý, zdrhej. Kde? Počkej. Kde jsem? Tady, tamhle. Zmizni, kámo. Dobroš. Dej, já jsem ho normálně bugnul. Ne, vypadni. Plav, pryč. Bože. Vypadni, kámo. Čekej, vypadni, já musím pryč, yes! Okay. Yes, another generator. The ecology wing is now fully powered. We can finally get back to our research. Fascinating stuff. You should really stop by. Also, we captured this monster too. It nipped my ankle a little, but everything is fine. It's just a crab after all. Over. Okay, tak to bylo celkem jednoduchý. Osobně jsem to teda čekal daleko těžší s tím krabem a že bude daleko větší, ale je to celkem v pohodě. Jinak by the way, mám tady Coral Reef Treasure Map, takže mám tady další mapu z Coral Reefu. Problém je v tom, že, jo tady vidíte, kde teda máme nějaký teda poklad. Problém je v tom, že my jsme teda získali jenom jeden smaragd, nebo
jednu tu treasure chestku za tenhle ten dnešní díl, jakoby na ten další upgrade. Což je teda docela dost problém, ale uděláme to asi jednoduše, asi do potom do příštího dílu asi sem teda zajdu. A sebereme si prostě nějaký další ty čestky, protože, no, jako nevím, jak to jinak jako potom odemknout, prostě to je docela taký naprt, no. Hele, jdeme sem, travel blablabla, jo, jdeme teda zpátky, dostanete mě rychle domů. To se super, jak ta voda prostě pluje, ne, takhle jak to kolem vás prostě jede. Topka, tahle mapa, vážně, že jo. Tak, jdeme nahoru. Jsme zase zpátky tady, kde jsme předtím jako byli a schválně, co nám povídí. Oh, you're back so soon? You are fast. Only one more generator to go. Přesně also, tak. The ecology wing is now open, so you can go see all the research the scientists have been conducting. Oh, yes. You simply must see the conduit room and the tank. My favorite is the tropical fish. Small, little, delicate things. You say something? Okay, Ecology Wing and Monster Gate 3 unlocked. Dobře, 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 dobře. Tak jo lidi, na začátek, já tady nemluvím na začátek, spíš nakonec ještě, já tady udělám to, že tady dáme teda upgrade. A tady na to teda budeme potřebovat toho evidentně asi trošku víc, takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, a tady počkej, to bude raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct na tenhle ten, patnáct těch coinů. Fíha, no tak toho to bude ještě zajímavý. Jako, nevím, kde teda ty coiny mám takhle všechny brát, ale... To se dá ho dělat. Budu to muset nějak do toho příštího dílu asi nějak sebrat, takže držte mi palce lidi. OK, já myslím, že to bude všechno z tohohle videjka. Tady já jako jedle lovec nějakých mořských příšer se s váma loučím. A mějte se zatím, uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování z tohohle Monsters of the Deep. Mějte se, čus!